jsem se, že dneska musíš to udělat za mě třeba. Máš nějako zaostřenou, aby to jako zatáčelo můj face. Nemáš. To nemám, chceš. Já to potřebuju doba. Ahoj, já vás vítám u dnešního vlogu. Dneska jsem se rozhodla, že natočíme vlog tady s mým Rozhodla jsem, že natočíme vlog trošku jinak a bude to natáčet tady Tom, který je za kamerou. A dneska máme focení s Věrkou a potom budeme skákat ve volnosti, takže pojďte se mnou. Mě furt natáčíš. Ano. Já mám kapesníků dost, no, proto mám ten batoh. Ty si nemůžeš usmrkat make-up. Chápu. Tak do příštího videa dejte vědět, jestli to chcete komentovaný, anebo jestli mám mlčet. Teďkon se připravuje první póza. Já jsem se teď i zeptal, jakože sledujících, jestli chtějí v příštím díle komentovanou. Tak nic. Uděláme si fotku jako romantickou a pak ji vyhodíš a uděláme fotku to a... Fakt jo. Jo. A udělali to přesně tak rychle, aby jsme měli do 10 fotek a zdu. Tak super.
Tak hezky a hrozně to baví. A jde znovu. Jako jak si tam asi. Tak co můžu? A co děláte? Prosím. Odstartujeme tam. Pojď ke mně, pohod. No jo. Kdo jsem pošel? No pojď, bez šikovny. Ty to víš, byť. No. Jablíčko. Tak ta ho překvapila. Jak jim rozkousnu, to teda ne. Jsem tady ven. Ježíš, to ale slitáš, ty vole. Hele, Zuzi, když jsi tady pomůžu tam nastříkat? Jo. Konec dnešního, konečného dne a jedeme domů. To se tady schovávám, že nechci být na záběru. A doufám, že se vám líbilo takový trošku jiný způsob vlogování a uvidíme se určitě u dalšího videa, jo. Ej.
a sledujte lajky, tady komentáře, subscribe. Přesně, vole, kameraman. Jup, jup.